já jsem přemýšlel, jestli se nechcete prostě přiznat. Co děláš, kozine? Zloději jsou odhalený a panikária. Když tam půjdeš, tak tě chytí. Jak to víš, Edo? Vole. Ty jsi viděl? Starý případ. Říkáš, může to chci znovu otevřít? Když si myslíš, že věš všetko a lícnej smrtí a že všetko si pochopil, tak na něho vůbec nemusíš čekat. Je nutné znova otvoriť. Zoran Klam. Rozsvětíš to, když se to znova otevře? Jdi pro ně. Chceš jít za ním? Na vlnách Jadranu. V středu o 20:40 na Jojke.